Komerční značka SAVO dnes již přešla do běžné mluvy tak, že SAVO označujeme každý přípravek na bázi chlornanů. Co čistící roztok obsahuje? Chlornan sodný NaClO a hydroxid sodný NaOH. NaClO ve vodě disociuje, tedy rozpadá se na sodné kationty Na+ a chlornanové anionty ClO-. K čemu je tam NaOH? Udržuje roztok zásaditý a díky tomu v něm převažuje ClO-. Kdyby totiž roztok klesl na kyselé pH, uvolnil by se nebezpečný plynný chlor. A to dýchat při uklízení nechcete. Nikdy tedy SAVO nepoužívejte s čímkoliv kyselým, třeba s octem, cifem nebo jinými prostředky, kyselinou citronovou a podobně. Nejjednodušší si je pamatovat, že SAVO je účinné tak, jak si ho kupujete. Netřeba míchat s ničím dalším. Jaký je dezinfekční mechanismus SAVA? Ve vodném roztoku se vyskytují chlornanové anionty ClO- a také kyselina chlorná HClO. Vzniká reakcí vody s chlornanovými anionty. Kyselina chlorná se rozpadá na HCl a radikál kyslíku. Extrémně reaktivní formu kyslíku, která zoxiduje první molekulu, kterou potká. To znamená, že jí ukradne elektron a tím třeba roztrhne vazbu. Může to být v buněčné membráně bakterie nebo plísně, nebo v bílkovině DNA, RNA. Radikálů se uvolňuje mnoho a tím ničí mikroorganismy. Na tento mechanismus se velmi špatně vyvíjí rezistence a tím je SAVO velmi účinné. HClO samotná je také velmi účinná molekula čistícího boje. Jako nenabitá molekula velmi dobře proniká dovnitř buněk. Uvnitř reaguje prakticky se všemi typy makromolekul. Provádí chloraci enzymů, lipidů i nukleotidů. Důsledkem je ztráta biologické funkce. Makromolekuly mění struktury a přestávají fungovat. Tak velké poškození není buňka schopná přežít. Dávejte si pozor, i vy jste z buněk. To, proč používáte SAVO na dezinfekci v domácnosti, může být důvodem poleptání vaší kůže. Vždy pracujte v rukavicích, větrejte a určitě nekombinujte s dalšími čistícími prostředky. Určitě nechcete v koupelně zažít první světovou, protože byste si tam uvolnili chlor. Kromě kyselin není dobré míchat SAVO například s amoniakem. Uvolňují se chloraminy, které dráždí dýchací cesty. Mimochodem, malé množství chloraminů vzniká typicky na veřejných plaveckých bazénech, které pak mají typický zápach. Řekla bych to jednoduše, nečůrejte do bazénů. V moči je močovina, která se pomocí bakterií rozkládá právě na amoniak a oxid uhličitý. Prosím, žádnou paniku. Je to nepříjemné, ale vždy záleží na celkovém množství chloraminů. Pro citlivé jedince to může být ale nepříjemné. Doposlechli jste až sem? Velmi si toho vážím. Pokud vás to bavilo a něco nového jste se naučili, sdílejte to dál. Když více lidí uvidí, že nám věda pomáhá pochopit okolní svět a posouvá naše vědění, bude to jen dobře. Napadlo vás během poslechu něco a chtěli byste na to reagovat? Napište mi. V neposlední řadě, pokud byste mě chtěli i v mé práci podpořit finančně, koukněte se do mého e-shopu na webu Olinium, nebo mi můžete zasílat pravidelně malou částku na pickey.cz. Veškeré odkazy najdete v popisku nahrávky. Moc děkuji.